Vítám vás u nového videa ze hry EAFC 24, ve kterém si dneska sehrajeme finálový zápas letošního ročníku Evropské ligy mezi Bayerem Leverkusen a Atalantou Bergamo. Finále Evropské ligy se bude hrát v Dublinu, no a je otázkou, jaký z těchto dvou týmů bude nakonec slavit vítězství. Samozřejmě je potřeba říci, že Leverkusen bude v tomto finálovém zápase jasným favoritem, neboť německý celek pod vedením Xaviho Alonza dokázal získat bundesligový titul a s velikánským náskokem nad druhým, nakonec Stuttgartem, který ještě přeskočil Bayern Mnichov, který si tak prožil opravdu, řekl bych, hrůzostrašnou sezónu, protože v Lize mistrů jim to nakonec nevyšlo v semifinále proti Realu Madrid, no a v Bundeslize třetí místo, to je pro Bayern samozřejmě více než málo. No ale ještě abych zůstal právě u Bayeru Leverkusen, tak ten je 51 zápasů neporažen, překonal už ten rekord Juventusu, tuším, že ze sezóny 2011-2012, když Juventus neprohrál 43 zápasů v řadě, no a Bayer Leverkusen si tak tedy pro ten bundesligový titul došel bez jediné prohry, když nazbíral 28 výher, 6 remíz a právě ani jednu porážku. Naprosto neuvěřitelná hra Bayeru Leverkusen, kterou můžeme v této sezóně od tohoto německého celku vidět. No a jsem velice zvědavý, zda Bayer dokáže tu svoji neporazitelnost udržet právě i ve finále Evropské ligy proti Atalantě Bergamo, která přešla poměrně přes velice složité soupeře do finále, to je potřeba také říci a ocenit tento italský klub, který si přednedávnem zajistil přímou účast v Lize mistrů pro tu další sezónu vítězstvím nad Lecce 2-0, takže Atalanta má zajištěnou Ligu mistrů a i kdyby tedy tento zápas prohrála, tak už tu záruku Ligy mistrů má jasnou. No ale ještě abych se tedy vrátil k té samotné cestě Atalanty Bergamo, tak právě Atalanta měla velice těžkého soupeře v osmifinále, kdy dokázala vyřadit Liverpool. No a tam to bylo velice překvapující, hlavně na Anfieldu, na domácím stadionu Liverpoolu, kdy Atalanta dokázala Liverpool porazit 3-0, poté tedy v odvetě na domácím stadionu padla 0-1, ale i tak jí to dalo na postup do semifinále, tam se potkala s francouzskou Marseille, kterou dokázala celkem bezproblémově vyřadit, no a je tak tedy ve finále Evropské ligy, kde se utká proti zmiňovanému Bayeru Leverkusen. Takže tohle bylo ještě tak asi všechno na úvod k obou dvou týmům, no a nyní už se tedy pojďme podívat, jak dopadne finále Evropské ligy zde u mě ve virtuálním prostředí ve hře EAFC 24. Ještě bych chtěl říci, že budu v tomto videu hrát za Bayer Leverkusen, a to z toho důvodu, že tam máme i české zástupce v podání Patrika Šika, Adama Hloška a také Matěje Kováře. Takže tohle tedy bylo již všechno a nyní už se pojďme věnovat samotnému zápasu. Finálový zápas Evropské ligy mezi Bayerem Leverkusen a Atalantou Bergamo na Aviva Stadium v Dublinu právě začíná. U balónu jsou hráči italského celku, konkrétně Matteo Ruggeri, Ederson, Ruggeri, má to na střelu, nakonec se tak i rozhodl, ale trefil pouze připraveného Kousonova, který se tam dokázal velmi dobře do té střely postavit a nakonec tak neumožnil Ruggerimu ohrožení Lukáše Hrádeckého. Tapsoba, Granit Xhaka, nahrává Jonathanu Tahovi. Kousonů napravo má úplně volného, rychlonohého Jeremyho Frimponga, ten kombinuje s Robertem Andrichem, ovšem tohle je velice nepřesná přihrávka právě od Andricha, která dává šanci italskému týmu jít do breaku, konkrétně u míče Zappa Costa. Ederson, stále je u míče tento Brazilec, který nahrává nakonec Zappa Costovi, opět Ederson, De Ketelaere, tohle bude na střelu a Lukáš Hrádecký má první zákrok v tomto zápase, tak přeci jenom nakonec Atalanta dokázala z toho tlaku vyprodukovat i samotný střelecký pokus, teďka zase chybná rozehrávka družiny Xaviho Alonza, byl tam Boniface, který nepřesně chtěl nahrát Jonasi Hoffmanovi. Kopminers,
Kombinuje se Zappa Kostou, Martin Derun centruje na De Ketelára, který tam je v souboji s Kousonovem a nakonec tento duel prohrál. Co teď vymyslí Hoffman? Chtěl to posunout rychle na Boniface, ovšem nakonec ta přihrávka nebyla od německého ofenzivního záložníka přesná, ale Boniface teďka dostal velikánskou nabídku od Floriana Virce a jak s tímto Boniface naloží? Je to gól! Viktor Boniface v 29. V páté minutě posílá Bayer Leverkusen do vedení. Tak tohle se hráčům Leverkusenu opravdu hodně vydařilo. Stěžejní byla ta přihrávka Floriana Virce, no ale i ten první dotek od Viktora Boniface byl velmi kvalitní a tím si poté nigerijský snajper udělal prostor k tomu, aby se odpoutal od, tuším, že Georgia Scalviniho se 42, který právě Boniface nedokázal zachytit. No a následně to skončilo tak, jak to skončilo. No a Atalanta Bergamo bude muset tedy v tomto zápase dotahovat. Ederson se o to bude pokoušet také samozřejmě. Ovšem hnedka narazil na Andricha, nicméně netrvalo to příliš dlouho a Atalanta je znovu u míče, ovšem znovu tady máme změnu majitele balónu, protože hráči Leverkusenu ho dokázali vybojovat. Ale teďka to je takové střídání toho, kdo balón bude na svých kopačkách držet. Chvíli to je Atalanta, chvíli to je Bayer. Teďka to vypadá znovu na Leverkusen, který to teďka už snad trošičku dokáže sklidnit. Tapsoba kombinuje s Jonathanem Tahem. Ten nemá ale nikoho ze svých spoluhráčů v nějakém ideálním náběhu. Nakonec chtěl vysunout Frimpunga na pravém křídle, ale to se s úspěchem nesetkalo. Kopminer se narazil na švýcarského středopolaře Granida Šaku, který ho bezproblémově dokázal o balon připravit. No a co teďka vymyslí supertalent německého fotbalu Florian Wirtz? Nahrával svému krajanovi Jonasi Hoffmanovi, ovšem ten nedokázal s touto velice dobrou přihrávkou od Floriana Virce naložit tak, jak by se asi slušelo a patřilo, a Jonas Hofmann vůbec netrefil prostor mezi třemi tyčemi a Marco Carneseci v bráně Atalanty Bergamo mohl být tak naprosto v klidu. To bylo zároveň i to poslední, co nám první poločas a finálového duelu Evropské ligy mezi Bayerem Leverkusen a Atalantou Bergamo nabídl. No a uvidíme, s čím oba dva týmy přijdou do druhého poločasu. Druhý poločas právě začíná, rozehrávají hráči Leverkusenu. Nyní je u balónu stoper z pobřeží Slonoviny, což znamená Kousonů, Jonathan Tah. Nahrává Tapsobovi, ten má na levé straně Alejandra Grimalda, což byl velice důležitý nákup pro Bayer Leverkusen, jelikož Grimaldo dokázal v této sezóně dát 10 gólů a 13 asistencí v rámci Bundesligy, což je na levého wingbacka opravdu fantastické. No a Grimaldo bude určitě stěžejním článkem i v samotném finále Evropské ligy pro Bayer Leverkusen. De Ketelaere nyní ale u balónu a Demola Lukman, a velmi dobře se protáhl Lukáš Hrádecký, který dokázal tuto střelu nigerijského útočníka úspěšně vyrazit, nicméně na Ademolu Lukmana si budou muset hráči Bayeru Leverkusen dávat velikánský pozor. Nyní Frimpong skvěle našel rozběhnutého Hoffmana, který zkouší odcentrovat a nachází hlavu Boniface, který dává na 2-0 a tohle už vypadá pro Bayer Leverkusen velice nadějně, neboť v 64. minutě se hráči německého celku oddalují Atalantě Bergamo již na 2 góly. Marco Carneseci s číslem 29 v brance Atalanty jenom nevěřícně kroutí hlavou, jak je toto možné, aby se Boniface dostal přes jeho 2 bránící spoluhráče, jako kdyby se nechumelilo. Ještě si v klidu zakončí, no a Carneseci už se může jenom dívat, jak se mu tam rozvolnila síť za jeho zády. No tak tohle je samozřejmě pro Atalantu velikánský šok, můžeme říct ještě stále v úvodu druhého poločasu. No a jsem zvědavý, zda s tím ještě družina trenéra Gasperiniho něco vymyslí a zkusí udělat. Teďka střela Virce, která našla pouze připraveného Carnesečiho, takže konečně si i golman Atalanty sáhl úspěšně na balón.
Nyní Kopminers nahrává Martinu de Roonovi, takže holandská spolupráce v tuto chvíli k vidění mezi těmito dvěma hráči. Dim City, albánský stoper, který nahrává Scalvinimu. Opět Dim City. Atalanta teďka drží balón na svých kopačkách. De Ketelaar, velice nebezpečný pokus belgického útočníka, který je v Atalantě na hostování s AC Milan. No a nechybělo teďka mnoho, aby se dokázal právě tento hráč prosadit. Grimaldo nepřesně chtěl nahrát na Tapsobu, vystihl tu přihrávku Davide Zapakosta, který je teďka i u balónu a na pravém křídle má poměrně hodně prostoru, kombinuje s Kopminersem, Martin de Roon, Ruggeri, velmi zajímavá kombinace Atalanty, ale nakonec skvělý obranný zákrok v podání Jonathana Taha, Boniface. Nemá teďka moc kam spěchat, takže nahrává dozadu až nakonec na Kousonova, Tapsoba. Žaka chtěl nahrát Bonifaceovi, který se nakonec k balónu ještě málem dostal, ale přeci jenom nakonec mu přáno nebylo a Atalanta se tak k míči dostala. Kopminers hledali ještě De Ketelaera, ale to nakonec už nemusí nikoho příliš zajímat, protože je konec tohoto zápasu a Bayer Leverkusen to dokázal. Jeho neporazitelná šňůra pokračuje i po tomto finále Evropské ligy proti Atalantě Bergamu, když Bayer Leverkusen dokázal tento zápas vyhrát 2-0. Tady už máme samozřejmě ještě také vidět oslavy hráčů Bayeru Leverkusen, pohár za vítězství v Evropské lize je již nachystaný. No a i Lukáš Hrádecký si půjde plácnout se svými spoluhráči, protože samozřejmě i tento zkušený finský golman byl velice důležitou součástí tohoto finále, jelikož tam měl několik poměrně důležitých a těžkých zákroků, ale vždy si dokázal poradit a nakonec ještě udržel i nulu, což je o to více sladčí, jak pro samotný Leverkusen, tak ještě také samozřejmě pro golmana Hrádeckého. Takže takto tedy dopadl zápas zde u mě ve virtuálním prostředí ve hře EAFC 24 mezi Bayerem Leverkusen a Atalantou Bergamo. Pojďme se ještě podívat na to, jaké byly vlastně statistiky tohoto zápasu. Můžeme vidět, že držení míče bylo, dá se říci, 50-50, očekávané góly výrazně na straně Leverkusenu, XG 2,2, naopak Atalanta pouze 0,7, no a můžeme tak říci, že zaslouženě Bayer Leverkusen tento zápas vyhrál, no a uvidíme, zda to dopadne stejně i v realitě. Samozřejmě já budu Leverkusenu fandit z důvodu toho, že se mi líbí, jak v této sezóně hrají, jakou mají neskutečnou sérii a hlavně kvůli tomu, že tam jsou tři čeští hráči, Patrik Šik, Adam Hložek a Matěj Kovář, no a moc bych jim to přál, aby tu velmi dobrou sezónu ještě osladili dalším úspěchem v podobě vítězství v Evropské lize. Takže tohle tedy bylo ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že jste si toto video užili. Pokud ano, tak mě určitě nezapomeňte podpořit lajkem, popřípadě odběrem. No a u nějakého dalšího videa zatím čau.